Dost! Přestaň! Už z toho mám takovouhle hlavu, pro boha! Marie Luizo? Tak Marie Luizo! Ano, už běžím, co se děje? Ty to neslyšíš? No slyším, ale co s tím mám dělat? Nějaký umlčet. Prosím, ale bez záruky. Haló, Tita! Dej si pauzu aspoň 5 minut. No a je to, vidíš? Spokojená. Za chvíli to začne znova. Tady se nedá pracovat. V těchto podmínkách já malovat nemůžu. Ale to se spraví. Pochybuju. Pro boha, proč? Protože já potřebuju chlapa. Jo, no tak pěkná se. Hele, ale já taky nejsem žádná příšera a stejně pořád narážím na samý pohrabáče. Ale ne, tak já to nemyslím. Ne? No když myslím chlapa, tak myslím něco speciálního, víš? Prostě homo... Jo, no tak těch je dost. Homo erectus. Jo, no tak těch je mít. To je z latiny. Z latiny? No z latiny, z jazyka Římanů. Jo, a co to znamená? Homo erectus je vlastně člověk vzpřímený. Prostě muž ve své nejčistší, nejkrásnější, prostě nejdokonalejší podobě. No tak to bude fuška. No, to bude. Už já ho nutně potřebuju. A hned potřebuju Spartaka. To je zase latinsky? No, vlastně ano. Spartakus byl Říman. Tak se vlastně jmenoval jeden svobodný otrok. No tak jestli to byl svobodný otrok, tak to asi už nebyl úplně tak otrok, ne? No to sice nebyl, ale já ho teď nutně potřebuju. Aby mi stál. Jo, aby ti stál, jo. No, aby mi stál jako model Spartaka. Joha, takže jestli to chápu, ty potřebuješ homo erectus, aby ti stál jako tetrapakus? No, tak nějak. Prostě jsem si na ten konkurs na plakát Sláva svobodě zvolila jako téma Spartaka. Jasně, všechno chápu, všechno chápu. Spartakus pořádá hostinu. Ubrusy až na zem, přesně. Tance, hodně jídla, pěkný chlapy. Hele, podívej se. Až sem, to šlo bez Spartaka. Mm-hmm. No ale teď už ho tu nutně potřebuju. No podívej se, co vidíš tady, na těch polštářích. Jakoby na nich už někdo ležel. Přesně. No ale nikdo na nich neleží. No protože tam má ležet ten Spartakus, tam ho chci mít a nahýho. Nahýho? Hmm? U večeře a nepobrindá se. Jestli to vyjde, bude to znamenat 20 000 franků na ruku a angažmá v agentuře. Najmu si studio a s bohem piano. Jo, no tak to zní pěkně, ale jak takovej Spartakus vůbec vypadá? Tak to ti hned ukážu. Postav se se. Spartakus má svaly, prsní, zádové, placatý břicho, roztažený chřípí, čelo tomu září inteligencí. Je opálený, lesknou se mu svaly a paprsky světla zdůrazňují jemnou linku jeho šlach a zadních polokoulí. A to je jako co, zadní polokoule? No přece zadek. Jo, aha, no tak to řeknu hned. No počkej, ale kde chceš takovýhle číslo s polokoule máš na prdeli hledat? No i kdyby je neměl jako chlap, vypadat musí. Počkej, i bez polokouly? No jistě, přizpůsobíme si ho. Lítala jsem snad po všech akademiích, kde se shromažďují. Jo, to jsou takový líhně na modely, jo, kde si každý může vybrat svýho serapakuse. No tak nějak. Jenomže nikde nikdo. Tady už to zase začíná! Trénuje na žáky. Vždyť žádný nemám. No, tak asi pro případ, že by nějaký měla. Proč si je nehledá? Možná se nelíhnou stejně jako ti tvoji Římani. Tak proč si nepodá třeba inzerát?
No vidíš, to je nápad. Za ten by ti mohla poděkovat. To jo. Mně by úplně stačilo, kdyby přestala přískat do toho piana! No hele, jako by tě slyšela. No počkej, ale proč ho vlastně nepodáš ty, ten inzerát? Jako pro ní, jo? Ale ne pro sebe na... něco kuse. Myslíš? No jasně. Hele, já jednou na inzerát koupila čajník. Paráda. Tak ale mezi čajníkem a Spartakem je snad trochu rozdíl, ne? Jo, Spartakus nemá víčko. No i když? Za to vlastně nic nedám, to máš pravdu. Takže... Hled hom erek. Hled hom erek? Co tím myslíš? Zkratky. No jo, ale já je nechápu. Myslí. Hled hom erek jako mod. Hledám homo erectus jako model Spartaka. Pusá, chápu, jasně. No. Zkratky. To je síla. Tak. A pro každý případ tam dám ještě PPS. Z oboru to každý pochopí. No jasně, že jo. Pro portrét Spartakusa. Ale ne, PPS. Perfektní postava samozřejmá. To je přece jasný. Tak a ještě adresu. Tak. Jestli chceš, hodím ti to na poštu. To bys byla zlato. Ne, hodím si to tam sama, jinak mě tohle zabije. Ticho! Je dobré dele. Slyšela jsi to? Slyšela jsi to? Ještě zprostá. Ještě provokuje. Co se děje? Už tě nemůže poslouchat. No tak ten pokoj si platím, tak si snad mě můžu dělat, co budu chtít. No tak v pokoji si klidně dělej, co chceš, ale ta muzika leze ven. No a co mám dělat? Když člověk necvičí, tak mu tuhnou prsty. No, madam taky nemá moc ráda, když hraješ na to svoje piano. No, kdybych měla žáky, tak to bude klid. Tak to asi úplně ne, že jo? Úplný? Hned se hrát nedá. Nejdřív teorie a potom praxe. Aha, no a pak? No a pak? Pak už budou mít dostatek peněz na to, abych měla vlastní auditorium. Audi... co? Auditorium. To je latinsky. Latinsky, no tak jestli to takhle půjde dál, tak se tomu jazyku asi budu muset začít věnovat. A co to znamená? Vlastní studio s klavírem. Jo, no tak to zní krásně, tak na co čekáš? No nikdo o mě neví. A když o mě nikdo neví, tak se nikdo nepřihlásí. Asi budeš muset někomu říct, že učíš hrát na klavír. No, dala jsem vývězky na konzervatoř. Na konzervatoř? No. Tam jak chodí sami muzikanti, který umějí hrát. No. Tak tam je to asi trochu k ničemu, ne? Proč? No tak protože muzikant hrát umí, nemusí se to učit. To je pravda. Měla by si zdát inzerát do nějakých novin. Myslíš? No jasně, hele, pojď, já ti to napíšu. No a co tam chceš napsat? Nevím, no tak třeba... UHNK. UHNK? No, UHNK. Jsou zkrátky, ne, rozumíš? A myslíš, že to bude jasné? Jako facka. No ale co to znamená? Učím hře na klavír. UHNK. No, možná by to chtělo ještě trochu upřesnit. No ale já... Co třeba uč hře na kl? Jo, to je lepší. Jo, a ještě PPS. Jo, takhle. Perfekt,
jaký postava, samozřejmě. Proč perfektní postava, samozřejmě? Aby dosáhl na pedály? Co je to za blbost? Precizně připravím solistu. Jo, jasně, zkratky. Zlatá latina. Tak, ještě adresu. No ale teď mě napadá. Ty si pořád stěžuješ, že jsi sama, že nemáš nikoho na... Sex, myslíš? No tak proč si taky nepodáš inzerát? Jako abych padla na nějakého podvodníka, jo? Ne, děkuju pěkně. No ale třeba budeš mít štěstí. Za to nic nedáš. Máš pravdu, že mě to nikdy nenapadlo, no. Máš? Děkuju. A já běžím, aby to vyšlo co nejdřív. Jo, a nikomu ani mu. Jako hro. Co se to tady zase děje? Nic, jako vždycky. No právě, to je samé. Třískání do piána, bouchání dveřma, smrad z barev. Tady se nedá být. Ale madam... Neříkej mi madam. Snad stokrát jsem tě žádala, abys mi říkala slečno. Jistě, madam. Já jsem svatá žena. Svatá žena. Ale já už toho mám dost. Tady se prostě nedá být. Já se z těch ženských zblázním. Tak jsou to umělkyně. A já jsem co? Samozřejmě, taky jedna z nich. No, ale jinak se chovají slušně. Nikoho si sem nevodí. No, ještě aby trochu Sodoma Gomora. Když Sodoma Gomora, ono možná, kdyby se naskytla nějaká ta příležitost, že i já. Vy, madam. No ano, akorát nevím, jestli jsem trošku nevyšla ze cviku, přece jenom už je to nějaká ta doba. Ale nebojte, to je jako jízda na kole, to se nezapomíná. Máš pravdu. A proto jsem se rozhodla, že se odstěhujeme na venkov. Ale ne. Ale ano. Ale ne. Ale ano. Ale madam, já bych se přece jenom ráda ještě někdy s někým seznámila, tak bych radši zůstala tady ve městě. Sama si říkala, že je to tady samej starý pohrabáč. No jo. No a já potřebuju mládí a svěžest. No a to všechno najdeme na venkově. Mezi těma hnojařema. Nemluv nesmysly, dnešní muži nic nevydrží, jsou to trosky. Ale budeme muset si trochu zvýšit kapesné. A já jsem se rozhodla pronajmout. Vy? Ano, já a všechno. Vy si chcete nechat platit, madam? Samozřejmě. A kým? Kýmkoliv, kdo bude mít zájem. Jo, a vy ten zájem ve vašem případě očekáváte? Při dnešní bytové krizi. Ježiši Kriste, vy mluvíte v obytě. A o čem jiné bych asi mluvila? No, tak já jsem myslela... Myslela co? No, myslela jsem, jak jste říkala, pronajmout a všechno. No samozřejmě, já nebudu pronajímat jeden pokoj. Já pronajmu... Celá apartma. Jo, to je jednodušší, to máte pravdu. No, podívej se, byty nejsou. Já bych se moc divila, kdyby o ten náš nebyl zájem, že podáme si inzerát. Inzerát? No, inzerát, nevíš, co to je. Ale jistě, zkratky. Takže. PLZ 5 plus 1 SPH z NDJ. Už to máte, madam? Ano. Pronajmu luxusně zařízený 5 plus 1 spěchám. Značka, dohoda jistá. A ještě připíši PPS. Perfektní postava samozřejmá, jo, madam. Perfektní postava samozřejmá. Proboha, ty jsi se s nás zbláznila, ne? Tak vy precizně připravíte solistu. Co tu meleš? Taky ne. No PPS, pouze pro svobodné, to je přece úplně jasné. Jasně. Zkrátky, to je síla. No ale teď mě napadá, madam.
To nebude vypadat dobře. Proč? Pouze pro svobodné. No samozřejmě, přece si nenechám své apartma zničit bandou malých harantů. Ne, tak to samozřejmě chápu, ale pouze svobodní a ty naše dvě děvčata, to bude vypadat jakože... Aha, neboj, já to pronajmu prázdné. Psala jste, pronajmu luxusně zařízený. Ano, luxusně zařízený, ale prázdný. Madame, teď oni tady pracují. No tak budou pracovat někde jinde, děvčátka moje. To jim neuděláte. Udělám. Podívej se, už jsou dost velké na to, aby se postarali sami o sebe. Když se chcete naučit plavat, je nejlepší, když vás někdo hodí do hluboké vody. Že? Já v jejich věku. Já už byla někdo. Já zvedala nohy. Co vám taky zbývalo, že jo? Já zásadně zvedala pravou nohu, protože... Zleva vypadáte hůř. Jak to víš? Už jste to sama asi tak 20krát říkala. Máš pravdu. Já na divadle vždycky zvedala pravou nohu. A ono upřímně, 30 let nezvedáte pravou nohu, aniž by vás to něco nestálo, že? Možná jste občas měla zvednout i tu levou, byla byste si odpočala. Podívej se, drahouško. Já teda nevím, ale já nevím. Vy jste byla hvězda. No to jsem byla. To vždycky ráda říkáte, jak jste byla hvězda. Co hvězda? A Sodoma Gomora, jak o tom furt mluvíte? Co hvězda? Já. Já byla kometa. Já zářila jako kometa. A pak jsem úplně stejně zhasla. Ale teď. Teď cítím, že zase začínám zářit. Ano. Vy budete zase zvedat nohy, madam? Ne. Já se teď budu už jenom užívat. Klobouk, kabelku. Rychle. Já cítím, že se probouzím. Ano, já se probouzím. Vy jste spala? Ne. To je vlastně ano. Já byla jenom obyčejná bytna. Ale teď ze mě bude paní domácí. Já ve finále Sodomy Gomory měla rok hojnosti v náručí. A teď? Na zadku 5 brk, že jo? Teď já cítím, že mi začínají růst křídla. Ano, křídla. A já se pomalu zvedám. A odlétám. Já odlétám. A... Zapomněla jste si brka! Bez kormidla to nejde. No konec konců, když můžou oni, tak proč ne já? Halo, dobrý den. Chtěla bych inzerci. No počkejte, ale předně. Jsou vaše noviny seriózní? Víte, já nejsem na nějaký starý pohrabáče vůbec zvědavá. Jo, děláte výběr. No tak to pak jo. Takže, hledám všestranně zdatného muže. Co? Jo, zkratky, jasně. Pro praktický sex. Co? PPS? Jo, to je dobrý. A adresa? No přece tady u nás. Zítra odpoledne, tady u nás. Jednou ani pět, ani čtyři, ale aspoň
jeden. A jeden jediný žáček a já bych byla na vrcholu Blaha. Však on se objeví první a pak už se dveře netrhnou. Uvidíš? Uvidíš, budeš spokojená. Kéž bys měla pravdu. Ale to víš, že mám. Já to vím, nebo spíš, já to cítím, víš? To je něco jako the feeling. Uvidíš, však on někdo dorazí. Ty jsi zlato. Ale ne, vůbec ne, to já jsem jenom ráda, když jsou kolem ty lidi rádi. A můžou být úplně jakýkoliv ty lidi. Naopak já mám ráda, když je každej svůj, každej originál. No, třeba taková madam. Ta je speciální. Jo, ta je. No nebo Žaklin. Ale ta tak jako jinak než madam. No vždyť to říkám, každej po svým, každej trošku jiné. No ostatně ty jsi taky tak trochu... Proštěna. Řekněme originální a to se mi líbí. Já mám umělce ráda. Nezvonilo? Jo, jo. A to už je to tady můj první žád. A Maria Wizard. Tak já jdu otevřít? Ne. Já sama. Tak utíkej. Já se zblázním. Víš, co je to zbláznit se radostí? Úplně přesně. Učni. Dobrý den. A dobrý den, to máte pravdu. Dobrý den, madam. Slečno. Jasně. Já se omlouvám, že jsem dorazil něco později. Ale to je v pořádku. Jste tady úplně včas. No tak to je výborný. Víte, já jsem měl problém s motorkou, takže jsem musel jít pěkně pěšky, že jo? Pijánko. Znáte to? A piano. Jak vás jednou piano vezme do rukou, tak už vás nikdy nepustí. Co? Já jsem tady v hlavě. Jo, těší mě, Spartakus. Prosím. Já jsem Spartakus. A to je báječné. Nechápete? No tak, každý máme své jméno. Jasně. A svůj styl. A to jistě. Posaďte se, prosím. Když na tom trváte. Nejdříve bych si s váma ráda totiž pohovořila. Tak. Dělejte, jak jste zvyklá. Dělám to tak pokaždé a mám s tím vynikající výsledky. Jasně, každý podle svého gusta. Takže navrhuji začít po hodinách. Déle ne. No, to zní rozumně, víte. Obzvlášť, protože nevím, jak mě budete chtít, že jo? Prosím. No ne, tak. Já při některých pozicích dlouho nevydržím. Jistě. No, ale každopádně souhlasím s vámi, že zpočátku maximálně hodina. Takže vám to vyhovuje. Jistě, chceče prevít. Jo. To přeč. Víte co? Tak až tenhle problém nastane, tak se jim budeme zabývat. Co vy na to? Jasně, ale ono to přijde tak náhle a pak už je pozdě, víte? No každopádně já vždycky začínám teorií. Jo, jasně. A jste si jistý, že vám to tak bude vyhovovat? Jo, až na mě přeci tolik nezáleží, že jo? Já se přizpůsobím. Hledáte něco? Jo, šatnu. Prosím? Tak rád bych se odložil, že jo? Ale to hoďte, kam budete chtít. To je už jedno. Dobře, no, tady budete mít ale nepořádek, jo? Víte, v tom inzerátu se o tom nepsalo. A já se omlouvám, že s tím tak začínám, ale ono je to přece jenom důležité. Ale jistě, ven s tím. Já bych si rád ujasnil podmínky. Ale tak to je skvělé, že o tom sám takhle začínáte. Já radši vždycky předtím, než potom, že jo? No tak to každý. Tak se musí. No to musí. A každá námaha, že jo, tak ta zaslouží svoji odměnu. Ale já vám velmi děkuji za uznání. Ale máte záč, že jo? Ne, jste opravdu velmi laskavý. To je samozřejmý, že jo? Takže kolik? No víte, já jsem o tom ještě moc neuvažovala. No dobře, ale tak... Obvykle, no že jo. Podle tabulek by to mělo být. No tak to teda ne. Podle tabulek rozhodně. Ale... Ne, to nepřichází v úvahu. Víte, podle tabulkových platů to si nekoupíte ani svačinu. No, tak si řekněte sám. Tak, co byste řekla třeba 1000? Na franku? Na hodinu? No, to je skvělé. No výborně, tak to jsme domluveni. Pojďme na to. Takže,
jasně, to už jste říkala. Víte, kolik se pokládáte návštěv? No tak, to záleží na tom, jak nám to půjde od ruky. No tak maximálně 10. No tak, to rozhodně víc. Tak. No víte, já vás samozřejmě nechci podceňovat, pane Spartaku, ale byla bych velmi, velmi překvapená, kdybychom se dostali kamkoliv po 10 hodinách. Dovolte, to jako snad nesíkejte mi, že vám jako 10 hodin nestačí. To se tady asi docela flákáte, ne? No tak to v žádné případě. A tak, já nevím, vy furt mluvíte o té teorii, že jo? Víte, já té teorii, to, že jsem s váma mluvil o těch penězích, to bylo z holé nutnosti, samozřejmě, co jsme si, to jsme si. Ale to já přeci chápu. Tedy k věci. Moje metoda se opírá o vzadu na chodbě vlevo. Ne. Víte, já jenom jestli... Ta hodina za těch 1000 franků se počítá od okamžiku, kdy jsem vešel. Tak přirozeně to patří k mé metodě. Jasně, no k moji taky, že jo. A víte, už čtvrt hodinu mi tady vysvětlujete tu vaši metodu. Ta je taky placená. Jistě, ale pěkně po pořádku, pane Spartaku. Jasně. Já chápu vaši touhu ponořit se do světa umění, ale... Tak, umění, to je trochu velký slovo, ne? Ale já bych se nepodceňovala. Věřím, že jste velmi nadaný. Tak to je snad jasný. No vidíte, že se nemýlím. Ale kde jsme to skončili? Já vždycky ztratím nic. Jo, tak toho já bych docela využil. Víte, kdybychom museli z jakýchkoliv důvodů přestat. Započatá hodina se počítá. No ano, teda já myslím, že ano. A co vy? Jasně. Rozhodně, že jo. Tak řekli jsme 1000, tak jsme řekli 1000, že jo. Já mám rád jako jasno, že jo. A víte, to se pak člověk vrhá do práce s nadšením a s radostí v srdci, že jo. Ano, ano. Takže moje metoda se opírá... Jo, teorie, to už jste říkala. No, ale vy mě vůbec neposloucháte. Ale ne, já vás vnímám, to je pohodě. Já si tady jen trošku prohlížím, víte? No, není to špatný, že? Na můj vkus trochu moc umělýho světla. To dává tělu takovej žlutej nádech. Prosím? Ne, to víte, já se v tom vyznám a okna na jich, to já si hnedka všimnu, no. Já vás samozřejmě nechci podceňovat. Tak to je v pořádku. Takže od začátku. Jasně. Co jim říkáte? Čemu? Na ruka. Počkejte. Malé. Malé? Dokonce velmi malé. A tak my jsme přece tady od toho, abychom si pouze skládali poklony, že? Kritizujte si na mě, co chcete. Co chcete, ale moje ruce teda. Ale nic si z toho nedělejte, trochu je pocvičíte a pak uvidíte ty svalíky. Svalíky. Co je tohle? A tohle? Absolutně. Sam svaly! Promiňte, já jsem to myslela dobře. No dobře, dobře. Ale takovýhle druhý v celý Paříži nenajdete. Promiňte, ale zčepčte prsty. Jako všechny. Ano, ano. No tak to já nemůžu. Vy tenhle prst neohnete? Ne, víte, měl jsem ho zlomený a už se nespamatoval. Stalo se mi to v muší váze. Vy jste boxoval. Jasně. Celou sezónu, chápete? Takže když říkám svaly, tak myslím svaly. Všechny mouchy, co jsem plácnul, vám to dosvědčí. No ale... Když tenhle prst neohnete, tak spoustu věcí nemůžete dělat. Já mám ještě tu pravou, že? Ale pravá nemusí být všude a... Pálej, deformovaný palec. Jo, to byla vtipná historka. Já jsem si toho ani nevšiml, až když mi ten kousek vypadl z té vepřový kýty, co jsem balil. Vy jste byl taky řezník. Přesně, hnedka po tom, co jsem byl tanečník. Tanečník? Přesně. Mezi řezníkem a boxem. Jsem učil tango. Já jsem madam umělec. Na co sáhnu? No, tak to vidím na těch prstech. Ale na chtěvu se netrapte. Takže budeme muset zůstat u sebe.
Stravinského a Peli Bartoka. A tak to mě je jedno, ke komu půjde. No, tak nějak se s tím popasujeme. Jo, a počkejte, co uvidíte. Až uvidíte břicho, ženský po něm šílí. A mezi námi, chlapi taky! Ale tak už se stranou pracujeme. Jaký pak žerty, madam? Já vidím, že mi nevěříte, takže vám ho musím ukázat. Já nevěřím. Dobře, jsem pochopil, že s váma nejdřív ta teorie. Mimochodem, udělala jste dobře, že jste do toho inzerátu dala to PPS. Že? Jistě. Lidi nevědí, co je kvalita. A člověk si musí dávat bacha. Ano, ano, ale pokračujeme. Jasně, dělejte, jak jste zvyklá. Takže, jak už jsem říkala, nejdříve uděláme takovou krásnou teorii. Začneme úvodem do historie hudby. Rozeznáváme tři období, ale truvéry a trubadury asi vynecháme a asi šanson do žesto. To je zase škoda a vás bolí nohy. Vůbec ne. Já se jenom připravuji, abych vám ukázal, že v mém případě dávat do inzerátu PPS bylo absolutně zbytečný. Jsem perfektní! Co jim říkáte? No, ano, ne. No ne, neříkněte. Jak to chromovat? Egyptská klasika. A pozor! Tady se všechny prsty hejbou! Já to vidím. Vám se jako nelíbí. Tak ne, řekněte, už jste někdy viděla takovýhle nohy, šlechtěný, pečovaný, ondulovaný, jenom pozlatit a na výstav. Prosím vás, pane, obujte se. To bez ponožek? S ponožkami samozřejmě. No dobře, no, tak jakmile je to 1000 na hodinu, tak já obuju ty svý zázraky a budu netrpělivě očekávat, kdy zatoužíte vidět zbytek. Jasně. Tak tě pán mu stvořil, ne? No, uznejte sama, že pro začátek ty nohy byly bomba! To tady byly. A těma nohama, madam, těma vám udělám cokoliv budete chtít. No tak, cokoliv. Určitě, ale na klavír s nima nezahrajete. Noha. Na klavír. To je zajímavý. No to je, ale zpátky do práce. Tak, já na nic jiného nečekám. Protože vy mě neustále přerušujete. Ale vy mě taky. Já jsem si zul boty, sundal jsem si ponožky, PPS super, a vy mě pokaždý zarazíte. Pro boha, pane, mě vaše nohy vůbec nezajímají. Přece nechcete koncertovat nahý. Koncertovat. Nad čím jsem ještě nepřemýšlel. I když na lesní rok trochu hraju. No a na klavír hrát nechcete? Na klavír. Vy chcete Spartaka, jak hraje na klavír. Boha, pane, má trpělivost má své meze. Chcete se učit hrát na klavír, nebo ne? Na klavír a proč? No já to myslím vážně. No já taky. No tak chcete, nebo nechcete? Říkám, že nechci. Co se tady děje? No nechce se učit hrát na klavír. Ne. Ne. Jen slychané, proč jste mi to neřekl rovnou? No, protože jste se mě neptala a pak najednou nějaký piano. Nějaký blázen, vyhoď ho. Ale jestli jste si to rozmyslela, tak mi zaplaťte a já půjdu. Zaplatit? Za co? Za těch 35 minut, co jsem tady. Započatá se počítá. No, to je pravda, započatá se počítá. Vy mi dlužíte 1000 franků. Cože? Co to melete? Já si špatně slyším. Počkejte, to se vysvětlí. To je úplně nějaký magor. Vyraž tím dveře. Hele, můj čas jsou peníze. Takže mi zaplaťte, nemá to tady celý rozmáti. Ne, počkejte, počkejte, pane. To se vysvětlí. Přišel na inzera. Jo, já jsem přišel na inzera. Ooo, vyskočil. Co jiného bych tady asi dělal? Tak to jste tady na správné adrese. Jo, a tam ta byla kdo? Ne, to nebyla ta správná osoba, ale za to teď.
Promiňte, pane. Nepředpokládala jsem, že zareagujete tak rychle. Trochu jsem si zdřímla po obědě a pokojská mě nechtěla budit. Spánek po obědě je pro mě pospat. No jasně, spánek, ten je dobrý na pleť. Vy mi rozumíte. Maria Luizo, můžeš nás laskavě nechat o samotě? Samozřejmě, madam. Slečno, prosím. Jistě, madam. Určitě se dohodneme. Jistě. Tak omluvila jste se, že jste mě nechala čekat. To je od vás laskavé. Uvidíte, teď bude všechno jako po másle. Jo, jo, já jenom pro pořádek. Ten byt vám patří. Mně patří celý dům. Takže už je to seriózní nabídka. Ale samozřejmě, že seriózní. Mně patří všechno. Zdi, nábytek, prostě všechno. Jasně. Mimochodem, jak se vám líbí? Ty zdi. Ne, ten nábytek. Jo, jasně, nábytek, no. No, je to takový skoro Ludvík 15. že? No, je, ale já jsem se vám ještě nepředstavila. Mně můžete důvěřovat. Ach, tak já vždycky důvěřuju, že jo. Spartakus, k vašim službám. Georgette Brizdo? Jo. Nic vám to neříká? Tak mělo by. Velká zezeť! No ne! No ano, já nevím, jestli jste mě viděl. Co do mě? A gumoře. Jo, tam taky. Měla jsem rok hojnosti v náručí. Jasně, jo, jo. A tři péra na... Pět. Jasně. Pěti. Byla jsem úžasná. No, úžasná. 20krát na balkóně. Vy jste mě viděl. No já ne, dědoček. Víte, on vás zbožňuje. A já jsem vás málem ani nepoznal. Víte, jestli jste opravdu velká zeze, tak to jste někdo. Klobou dolů. Vy jste tak milý. Tenkrát jsem byla krásná. A tak, to jste stále, že jo? Ale stále jste, krásná. Vy jste opravdu milý. A za tohle si zasloužíte jednu malou šartre. Tak, když na tom trváte. Trvám, trvám. Víte, že na vrcholu své slávy jsem byla unesena. A to snad. Ano. Byla jsem uloupena pěti muži. A nešlo jim v tom nějak zabránit. Oni mě neunesli všichni najednou, že se mnou postupně oženili. Víte, já jsem rád, že jsem se mohl seznámit s takovou umělkyní, jako jste vy. Já jsem totiž taky tak trochu z oboru. Ne z oboru? Jistě, svého druhu umělec. Ach tak. Hledala jste Spartaka? Se tak už ho nehledejte. Ne. Ne. Protože já jsem Spartakus. A jako Spartakus připijím na velkou zeze. Děkuji, děkuji. Vy si asi říkáte, že proč jsem podávala ten inzerát. No tak předpokládám, abyste našla někoho, kdo by vám vyhovoval. Ale přesně. Fakt, to je jasný, že? Víte, já jsem se rozhodla, že se vrátím zpět do víru uměleckého života. Mí manželé mi zanechali nějaké ty finanční prostředky a ten poslední takovou velkou venkovskou usedlost. No a tam jsem se rozhodla, že budu pořádat venkovské slavnosti ve stylu Fragonára. No Fragonára, to je francouzský malíř. No jasně, malíř. Hosté budou tančit v rozlehlých zahradách a za svitu svící budou mizet v mláci. Jestli jim tam svítějí svíčky, tak se asi nestratějí, že jo? Těmto venkovským
venkovským slavnostem patří určitá erotická tlačenice. Jo, a hlavně čerstvá tlačenka. Ale vy mi tak rozumíte. Víte. A já, Bláhová, si vzala dvě podnájemnice. Jo, no, ta, co tady byla předtím, ta je nějaká divná. No, to víte. Ty dnešní děvčata nemají tu noblesu mých let. 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Víte co? Dáme se do toho. Jasně, já půl je o toho, to vždycky říká můj děda, víte. No, ale každopádně já bych se už přece jenom rád domluvil na ceně. No, já jsem nad tím přemýšlela a říkala jsem si 12 200 franků? Ale tu hodnotu to má. Ale dobře, za dědečka na balkoně vám dá slevu na 12 000. 12 000? A bude to měsíční paušál, ano? To je dobré fuška. Platí týdně nebo dokonce denně jako v hotelu, že? Ale... Jo, jasně, nebo za hodinu jako v bordelu, že jo? No. Já preferuji měsíční platbu, ano? Jo, jasně. No, ale víte... Ale jestli chcete, tak si s sebou můžete klidně přivést svoji vlastní postel. Jo, vy mě budete žít na ležato. To je asi jednotné, ne? Jasně, na mě přece tolik nezáleží, že já se přizpůsobím. Já jsem tak ráda, že jsme se domluvili. No. Víte, když jsem četl ten inzerát, tak tam bylo takové malé PPS. A se mnou se přesvědčíte, že nekupujete zajíce v pytli? Ale to je tak báječné. Vy jste tak milí. Takže, dům je v klidné čtvrti, ano. Je situován na jihu, takže slunce je za celý den. Dálný odsad je krásný výhled na vítězný obrov. Tamhle tam s těch okýnek nahoře, tak si musíte vzít nějaký ty štafličky, že jo, abyste se podíval. Mrkejte na ní. Co jim říkáte? Já se omlouvám, já nejsem nožní specialista. To nevadí. Ale uznejte sama, že jsou liboví. Liboví a tamhle jsou v pokoji těch dvou podnájemnic, o kterých jsem už mluvila, že? A počkejte, co uvidíte, až uvidíte břicho? Zázrak. To je to slovo. Zázrak. Takže tam je chodbička, v chodbičce je jídelna, kuchyně. To ta nesmrděla do pokoje, že jo? Teda ta kuchyně, protože jako služebnou máme čistou. Co? To vyráží dech. Mlčte a změjte. Podívejte Spartacus v celé své náleze. Ne, nic neříkejte. A mlčte a tiše. Obdivujte. Tohle je Epigastrium. A teď sledujte hru tady toho slova. A hydratuku! Výborný. Každopádně teď se připravte, protože přecházíme k jemné hře svalů zádu. A to všechno v chvějících se, zlatavých papuscích. Hotovým
Zaurugát! Klenot! Klenot! A vidíte, co dělá ten musculus trapezius? Vidíte? Vidím. A teď musculus deltoidus. Vidíte? Tenhle tam je. Najednou mizí a... Tenhle je tam! Vidíte, pořádně se podívejte. Na rameni! Vy jste medic? Řezník! Každopádně se připravte, protože až uvidíte můj musculus quadriceps, tak vám vylezou oši, uči, fuj. Všechno vám vyleze ušima. Teď se připravte, pojedeme z kopce. Co na to říká? A teď se můžete přesvědčit, že to není žádná Fata Morgana. Quadriceps femoris. Ten zvolí, co? Můžete plásete si taky, když můžu, já můžete jít. Takže lejte se kde nekolik od... A pak tady tohle ten pořadí. Dlouhej stůž. Když jste si ho uvědomila, musíte ho zmačkovat. Pořád, když jste spolu, nedělej to teď! Moje homo... Co? Homo eroticus! Všechno živí. Všechno poživat. Vidíte? Se mnou jste na správný adrese. A kdybyste si to přála s Lordózou, tak to stačí. To je festival Spartaků. Jen se podívejte, jak se prohybám. Co se stalo? Přeč! Ježiš, to nejde všechno z tůlo! Ale co to tam dělá? Vy to povolilo, musíte masírovat. Jo, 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 tam, dole. Posáďte oběma rukama. A to si nevšímejte na masírovce. Kulaťoučkem v zadečku.
No tak máte pravdu, opravdu jich bylo 5. Zeze, muza hrdinu, hvězda nad slunce jasnější, pokladnice smyslnosti. Vy asi nejdete kvůli inzerátu, že? Zeze, kolikrát jsem snil o vašich rudých rtech, sladkých a šťavnatých, jak přezrálé jahody. Podívejte, pane, já nevím, co mi to tu povídáte, ale já potřebuju klid. Klid? Klid? Klid, Zeze, to je to jediné, co vám nedokážu dát. Mé srdce buší. Buší jak kopyta pod stádem rozeběhlých sobů. V hlavě se mi honí myšlenky. Horké. Horké jak sauna, která si fénuje pleš sám Hefajstov. Rozpouštím se jak kakao zalité mlékem. Jsem uzlíček. Podívejte, pane uzlíčku. Krásný, co mi tady jako povídáte, ale víte, já nemám čas a hlavně vůbec nevím, kdo jste a co tady vlastně chcete. Kdo jsem a co jsem zač? Jsem rozměžnělý básník a hledám zde svého vnuka. Vnuka? O, vy myslíte toho křečka? No, toho kluka v křečí. Myslete trošku básnický člověče. No, to bude nejspíš on. To s ním jsem chodil obdivovat hloubky vaší smyslnosti. Víte, nechal mi dneska na stole lísteček, že zde má nějakou prácičku a potom, že zajdeme na jídlo. No ale to jsem netušil, jakou zde najdu pochoutku. Zdravu bomboniéru. Jakou pralinku plněnou vápojem lásky. Mamade, co mi to povídáte? Marie Luizo? Ano, madame. Kde je tohle? To je děda tam toho. Jo, dalšího má erectus, jo? To už je pravda trochu slabší. Víš co, Maria, vem ho ke mně do pokoje a můžou se tam masírovat vzájemně. Pojďte, dědo, pojďte. Zezet, miluji vás. To je dneska, den, to je... Dobrý den. Dobrý den, madam. Jsem tady, prosím, správně... Na inzerát. Tak to jsem rád. Už jsem se bál, že nikdo nebude doma. No, vidíte, a je. Protože nebyla uvedena přesná hodina. Oh, to víte, to jsou ty inzeráty, samé zkratky a jen to nejnutnější. Ano, ano, jistě, chápu. Velmi dobře chápu. Omlouvám se, že jsem nemohl přijít dříve, ale byl jsem poněkud zaneprázdněn. To vůbec nevadí. Přišel jste právě tak akorát. Ano, tak to mě těší. Zrovna odešla vaše konkurence. Ano? No, ale nebojte, nedařilo se mu. Ještě teď leží v mém pokoji. Ve vašem pokoji? Ano, v mém pokoji na zemi. Na zemi? Ano, v mém pokoji na zemi. Jak se prohýbal, tak spadl z postele. Takže já jsem vlastně volná. Ano, ano. A jen tak mimochodem chcete vidět, proč jsem volná? Snad ani ne. Protože upřímně, co bych si počala s někým, kdo má křeče, že? To v skutku nevím. No vidíte, já taky ne. Dáte si jednu malou šatres? Děkuji, jste laskavá, ale zásadně nepiju. Ale je výborná. A mohu vás ujistit,
že z ní ty křeče opravdu neměl. A vy křeče míváte? Já? Ne, to v skutku ne. To je vidět, vypadáte zdravě. To ano, to jistě. No tak na zdraví. A odložte si, udělejte si pohodlí. Jste laskavá, ale já bych si naopak dovolil ponechat kabát. Začínám mít pocit, že na mě něco leze. Ale ty jsou nádherné. Kdo? No ty květiny. Ano. Opravdu nádherné. Přímě řečeno, já jsem rád, že se vám líbí, ale... Víte, květiny jsou taková krásná pozornost a já se přiznám, že květině nikdy neodolám. Víte, měl jsem původně v úmyslu předat je osobě, která psala ten inzerát. A to jsem já. Vy? No ano. Neříkejte, že... Psala jste ho pro sebe? No samozřejmě, pro koho jiného? Tohle to nepůjde. Ale proč? Já vím. Vy máte finanční problémy. Jak to myslíte? Vy se totiž bojíte, že já budu drahá. Ale když se mi někdo líbí, tak mu udělám cenu. Že bych tomu nevěřil. A vy? Vy se mi líbíte moc. A to je ale důležité, protože když tady teďka budeme bydlet pod jednou střechou, bude se tím jako manželství. Ale já to nevidím žádný problém. Teď já jsem plnoletá. Ano, ano, a jistě už dlouho. Jak si ztrácím. Ale počkejte, to můžete říct, když jste ještě nic neviděl. To, co jsem viděl, mi úplně stačí. No, já jsem vám nic neukázala. Ani se nemusíte obtěžovat. Ale já jsem čistotná. Jo, ale to... Podívejte se, čistota je můj koníček. A péče. U mě budete jako oba. Já vám to věřím. Víte, moje normální sazba je 12 200 franků. 12 200? Ano, takové jsou ceny, nejsem drahá. To jste opravdu skromná. Nečte, já myslím, že stojím tak za 15. To tvrdíte vy. Ale pro vás za 12. Pro mě za 12? To je přece rozumné, ne? Rozumné? Madam, to přece vůbec není rozumné. Ale víte, jaké blaho tady zažijete? O tom pochybuji. Vy pochybujete? Podívejte se na mě. Já nejsem váš typ. Ale vy jste přesně můj typ. A ještě k tomu bude platba za vodu, elektřinu a plyn. To v tom paušálu není. Myslím, že nezáleží na tom, kolik spotřebujete. Budete sám jako dospělý, ne? Ano. Uvidíme se jednou za měsíc. Jednou za měsíc. No ano, to aby jsme si předali těch 12 000 franků. Jenom proto? Samozřejmě. Pokud budete chtít, já tady můžu zůstat třeba až do rána. To nebude třeba. A jen tak mezi námi.
jste ten inzerát dobře, ale teď myslím, jestli opravdu dobře a pozorně. Víte, bylo tam takové dost významné PPS. No, ano, ano, já vím, ale poslyšte, já k vám chci být zcela upřímný. Se sexem nepočítejte. No, to je báječné. Prosím? No, já tady nechci přece nikoho. Kdo by mi sem hodil ženský, že? Přece nepřichází v úvahu, že? Tak vidíte, že nám to spolu půjde. Ano, no, ne, právě že vůbec nám to spolu nepůjde. S Bohem badám. Ale počkejte, vy jste můj ideál. No tak, to bych zrovna netvrdil a především tady nechci stát frontu. Tak dobře, já půjdu. Až na 10 000. Jestli vy půjdete, já pobížím. Já se vám za to ještě drahá. Za žádnou cenu. Ale... Tak si dáme ještě aspoň skleničku, že jo? Je výborná. No, to je pravda. Jediná, co tady za něco stojí. Vidíte, že se domluvíme. Nepřichází v úvahu. Tak obtaň s tím. Ještě jednu. A tak když jinak nedáte. Ale dám. Leze v žaludku. Je dobrá na rýmu. V tom případě. Je z bylin zdravotní. Ale že ty mrtí žijou. Žijou. Tak si odnožte to sako, ať si uděláte pohodlí. Ne, to je zbytečné, já jsem na odchodu. To nemá žádný význam. Máte pravdu? Jenom takhle v košili? Je mi mnohem lépe. Mohu ještě maličko? A to víš, že můžete. Akorát pozor, má grády. Ukažte. A je vidět, že je v tom příroda. Je. A to jsem se bál, abych se neopil. A ono to zatím jenom trošičku hřeje. Takže... Těch 10 000 mi dáte v hotovosti, ano? Jistě, hotovosti. Žádné šeky. Zlato, ano, šeky nepřicházejí v úvahu. Takže domluveno. Absolutně. A na měsíc dopředu. Dopředu. Pátní krok. To se pozná, že je zbylin. Tak na tvé mládí, zlato. Opatrně s tím. Takže domluveno? No. A dáte mi těch 10 000? Franku? Já, že ti dám. A to snad ty dáš mě, ne? Prosím. Pojď jist. Kde tě mám? Tady. Tak. A teď mi řekni, kdo komu má platit. No, vy mně. Vážně, kráso? A kdo z nás dvou se tady prodává? No já, kompletně zařízená a měsíčně. Zřejmě jsi mě dobře neprohlédl. Co hotuju se, kráso. Takže tě se obleč, tak to není možné. Neobleču.
Já jsem totiž v perfektním stavu. Podívej se na moje nohy. Stíháš to vůbec? Protože kdybych byl já na prodej, stál bych za mnohem víc než za 10 000 franků. Ale to nemá hlavu ani patu. Co vás to pro boha bere, pane? Bere mě to, že přece nedám 10 000 babek za sex jednou měsíčně. A ještě s takovou zříceninou. Protože já mizím, já s tebou v patách dělám 100 za 9. Musíš hledat jinde. Zapeš? Zapeš? V životě se tě nedotknu. Tak se tě nedotýkejte. Tebe? Ani toho tvýho utrejku. Podívej se na sebe. Aha, halo. Co? Škoda. Podívej se na sebe do zrcadla. Máš tady nějaké? Ne. Tím lépe. A co ty bys chtěla? Co ty bys chtěla? Co bys chtěla? Piju na tvé mládí v rozpuku. A říkám ti. Halo, pane! Ty to budeš platit. A proč je bez kalhot? Bylo mu vedro a pak se takhle skácel. Divný. Co dělá ten první můj podnájemník? Tuhej. A stýská se mu po vaší sametové ručce. Tak to já musím za ní. No tak snad mi nejdřív pomůžete. Kam je do pokoje? Ježišmarja, proč jsou ty chlapy tak těžký? Řeknu, že podnájemní kolik vážit. Tak pronajímej byt. No, to není to říčko. To teda tenhle určitě. Zed, zajímaj, jak jsi se zed. Už běžím, už běžím. Asi otevírám já, že? Dobrý. To seš ty? No samozřejmě, že jsem to já. Zvoním tady už půl hodiny. Zapomněla jsem si klíče. Aha. A na rohožce byl dopis. Pro mě? Ne. Pro Žaní. Tak já ji ho pak předám. Přišel už někdo na ten můj inzerát? Na tvůj ještě nikdo. Zaplať pámbu. Už jsem myslela, že nikdy nedojedu. To hlavně, že seš tady. Podívej se, to není byt, to je bordel. A já už fakt nutně potřebuji toho Spartaka. A kdo pak jste vy? Ona mě vyhodila. Velká ZZ mě vyhodila. Jako nějakého malého chloučka. Velká ZZ? Jo, vy se znáte s George a vy jste její... Já jsem její věrnej služebník. Krucina, kde ta ženská bere pořád peníze na novej personál? Ano, hlavně, že nám zase zvýšila nájem. Vy se znáte s velkou ZZ? Vy jste její přítelkyně. Ach,
To je zase silný slovo. Přimluvte se za mě. Řekněte Zeze, že nejsem žádný bláznivý básník, ale dokonalý gentleman. Nemohu žít, když na mě dopadl její hněv. Co se týká hněvu, ten dopadá tady na nás na všechny. Ta ženská je vyloženě rozdavačná. Škoda, že tím to končí. Ale já potřebuji její odpuštění. Klid, klid. Víte co, pane služebník? Můžeme se spolu domluvit. Cestou zpátky jsem chtěla koupit nějaký zásoby na malování, ale v tom fofru na to nebyl čas. Co kdybyste mi pro ně zkoušil a já zatím prohodím pár slov s paní domácí? Ano, ano, velice rád. Přinesu zásoby na malování. Opravdu rád. Dobře, podívejte, je to velice jednoduchý. Potřebuji prostě štětec a olejovku. Ale olejovky, ne akrylovky. Těch mám až. Ano, ano, všechno se dělá. Co to slyšíš, ty děláš dědovi seznamy nákup, jo? To když už půjdete, vezměte nám prosím vás nějakou zeleninu na polívku, kus vepřovýho a čerstvý křupavý bagety. Jo? Díky. Dobrá, dobrá. Poslechněte, slečno, ale to není nákup jenom pro vás, víte? Ale ne, samozřejmě, že ne, to je nákup pro mě. A pro madám. Ach, pro paní. Už běžím. Už letím. Velká Zeze se jistě ráda zakousne do křupavé bagetky. Tak tohle do mě se člověk rozhodně nikdy nenutí. Tak po to se klidně podepíšu. A já už fakt nutně potřebuju toho Spartaka. To bude určitě on. Dobrý den, pane. Dobrý den, madam. Přijete si? Přicházím na ten inzerát. No, to jste tady na správné adrese, jen pojďte dál. Děkuji. Čekala jsem vás ale dřív. Hodina to nebyla uvedená. Já vím, sama jsem se zpozdila. Ale jestli vám to teď nevyhovuje, já mohu přijít kdykoliv jindy. To ať vás ani nenapadá. Hlavně jste tady, s tím Spartakem už musíme pohnout. Velice mě těší, Bernard Bordie. Mě taky, pane Bordie, prosím, jako doma. Jako doma. A vy jste si nevzal věci? Věci? Jaké věci? Toaletní potřeby, jako obvykle. A nechtěl jsem to sem zatím nosit. Proč? Ha, George. Abych pravdu řekl, nechtěl jsem sem chodit s kufrem, aniž bych se přesvědčil, že mi to tady bude vyhovovat. Já myslím, že budete spokojen. Tohle je největší pokoj? Ano, ale je tu příliš slunce. A vám to vadí? No tak při práci, že? Chápu, být tady zavřená, když je venku tak krásně. Jestli vás to neobtěžuje, já bych začala. Ale jistě, beze všeho, tak čím? Ten inzerát. Jste četl pozorně? No jistě. Bylo tam takové malé PPS. To je pro mě velmi důležité. Můžete být zcela bez obav. Samozřejmě měl jsem přítelkyni, ale byla mi nevěrná. Tak jsem se s ní rozešel, nechal jsem jí i byt. Ale promiňte, ale váš soukromý život mě teda absolutně nezajímá. Tak čistě z dobré vůle. Samozřejmě, že jakmile se přestěhuji, tak budu zcela nezávislý. A tedy sám. No a proto jsem tady. Dobře, ale když už jsem tam uvedla to PPS, ráda bych si to věřila. Mohu vám dát čestné slovo? Raději mi to ukažte. Ukažte? No ano, ukažte mi to, chci to vidět na vlastní oči. A co vám mám ukázat? Hlejte se, už jsem vám říkala, že mám zpoždění. No ano, to jste říkala. Tak to prosím vás neprotahujte. Promiňte, ale já opravdu ne... Nediskutujte a sundejte boty. Prosím. Sundejte boty. Abych sundal? Ano. Já... Nediskutujte. Dneska odpovědět na inzerát. To myslíte vážně? Smrtelně. Tak. Já jdu na to. Thank you.
ponožky. Ponožky? Samozřejmě, jak mám ty nohy vidět? Vy chcete vidět moje nohy? Na tom trvám. Trváte. No, to je základ. No to ano, moje nohy, to je základ. Tak, a tě mohu posoudit. Vy chcete posuzovat? Přirozeně, po několika překvapeních si už radši dávám pozor. No dobrá, pokud potom tak toužíte, tak... Ale já opravdu nechápu, proč je potřebujete... Brzy pochopíte, jistě to není poprvé, co nějaké ženě ukazuje. To jistě ne, ale obvykle žádná necítila potřebu si je prohlížet. Tak? Vám mám ukazovat svoje nohy. Tak já potřebuji cítit mezi námi důvěru. Ale mě můžete důvěřovat absolutně. No, ale není důvěra jako důvěra, že? A když se tu mám cítit jako doma, mimochodem, kuchyně zařízená? Proč? No, rád si tu a tam něco ukuchtím. Jestli budete tak laskav a trochu si pospíšíte, pozvu vás pak na večeři. Ale to přece od vás nemohu žádat. Ale ano, spokojený. Spokojený. Překvapený, ale spokojený. Tak, a co ty nohy? Jo, tak jak na to. A je to! Jo. No, pravá by šla. Jo, pravá prošla, tak to jsem rád. Levo? Levo. Jo, vy chcete obě. Tak. Je levo. Vidíte? Tady na tom třetím prstíku mám takové maličkaté kuří očko. A vždycky, když je změna počet... Jo, jo, takhle. No, to by šlo. Jo, to jsem rád, že se vám líbí. Mohl bych už si konečně oblíct ty ponožky? A co vás to napadá? Rušili by linku nohy. Jo, to máte jistě pravdu. Ale já už bych se rád podíval na ten... Podíval? A na co? No, na ten byt. On vás tak zajímá? No, tak částečně jistě, že? No dobře, když zbyde čas, potom se podíváme. Ale nejdřív práce, potom zábava. Jistě. Teď sundejte sako. Sako? Ale to budem v košili. Nebudete. Nebudu. Podívejte, máte přeci důvěru. No to mám, ale... Půjdu na to pomalu. Nechte se. To je to opravdu tak strašné? 9 z 10, já se omlouvám, já se strašně nesměl. Ale u mě být nemusíte. Tady je to jako u doktora. No já netvrdím, že ne. A pěkně ukaž paníčce bříško. Bříško? Jen klid. Nejste přeci mimino. No právě. Dobrá, tak si slíkněte sám. Slík? Co? Poslyšte, tohle jsem ještě nezažila. Ne? Nejste mimino, ale tak to chápu, ale jste snad dospělý chlap. No právě. No vidíte. Tak šup. No tak. A hele, to letá. No prsáky trochu plavou. Otočte se. No, záda jsou lepší. Myslíte? Aspoň to tak vypadá. Ukažte bicepsy. Bicepsy. To takhle? Takhle? A to je všechno. Na maximum! Bída! Bída! Jo.
Co? Dílko, co to děláte? Svaly nic moc, co? To víte, no, moderní způsob života, málo pohyb. Špičky. Štípe. Děláte chybu, měl byste o ten svůj pracovní kapitál trochu víc dbát. O můj pracovní kapitál? No jistě, o svoje tělo. Vám připadá jako kapitál? Ne, ne. Takhle jsem nad ním nikdy nepřemýšlel. Sundejte kalhoty. Ale teď to budu nahý. No to budete. O to mi tak jde. Tak jde. To se mi nepodaří. Ale ty už toho ale bylo dost. Ať já jsem šokován. Představte si na mém místě sebe. Já se tím neživím. Neměl jste chodit. Ale když tady to takovej fofr. Uvolněte se. Dýchejte. Přeči vás nechci. Ne? Relaxujte. Dýchejte z hlubuka. Jako otroka vás nepotřebuju. Ne? Chápejte, že jste svobodný a na hostině. Na hostině? No ano, na mé hostině, tedy na Spartakově hostině. Jste veselý. Válíte se v jídle. Potřebuju požitkáře, rozkošníků. Vy asi moc zábran nemáte, co? Žádné. Ale co jsem ještě nikdy? Takže se vám v podstatě líbím. Jo, v podstatě moc. No, mě taky. Tak uvidíte, že nám to spolu půjde. Jo. Já už teď asi věřím všemu. Kaloty dolů. Jo, ať to vidíme hezky celé. Vy si to chcete prohlížet? Samozřejmě. Jako celek. Jako nahý celek? Prosím vás, takových jako jste vy, už jsem měla 50. 50? To jste asi začala hodně mladá. Bordo. A došla jsem až do Paříže. To vám gratuluju. Tady se člověk zdokonal. No, to si dovedu představit. Asi jste měla talent, co? Přesně. Tak už žádný caviky. Jsme tu aspoň doufám sami. Ale ano, záleží snad na tom. Prosím vás, mohl bych si nechat alespoň hodinky? No, ale hlavně si pospíšte. Já bych si bez nich totiž připadal úplně na... Hlavně si pospíšte, prosím. Ale teď já už... Kdybych tohleto byl býval věděl, tak bych sem snad býval radši ani nechodil. Tak co, už je to? Už je to! Pane Bože! Teď vy vůbec nemáte lítka, člověče. No to je všecko, co mám. A navíc nemá lítka. No navíc nemám, no spíš nemím. No co se dá dělat? Jdem na to. Pojďte to na sebe. Tohle si mám obléct. Ano. No to jsou divné nápady. Proč? Potřebujete inspiraci. Proto si píšte nepotřebujete. Jestli vám mi tohle dodá, já si hlavně myslím, že vy máte až. Díky. Nechci vás rozjít. Co se týká homo erectus, už jsem viděla lepší. No nesmělá zrovna nejste teda. Říkám jen, co si myslím, to je vše. No já to taky tak beru. Ježiš, tak už to oblečte. To je skvělý. Nejdřív mě slíkne, potom mě oblíká, ale já už bych si býval rád prohlédl ten byt. A to je nějaká vaše fixní idea, nebo co ten byt? Když zbyde čas, potom se podívám. Tak co, jak vypadá? No to se nestarejte, to je moje věc. Ohněte se. Takhle?
Dozadu, udělejte most. Most? Hledám úhel, ze kterého se na vás vrhnu. A nemusíte vypadat tak vystrašeně. Ještě jsem nikomu neublížila. Ne, díky bohu. Se položte. Tady? Prostě pokoje? Ne, na to kanape. U vás pokoje by byl asi větší klid. Ten je na to příliš malý. No, já zas tak moc místa nepotřebuji. Ale já ano, potřebuju rozběh. Nikoliv, jen hledám tu nejlepší pozici. No tak si pospěš, ať už máte. Já vás chápu. To napětí, že? No tak se na mě pusťte. Potřebuju se soustředit. No tak se na mě pusťte a soustředění přijde samo. Mám svoji metodu. Jestli tohle má fungovat, nechte se vést. Já vím, že jsem na něco zapomněla. Mlčte a ležte. No. Ale to zvládneš! Bagetka? Ano. No,
A zeleninový zátiší konec konců taky fajn. Co tam máte dál? Jsem vás přece poslala pro štětec a olejovky. Bude velká zezet, určitě spokojená. Jo, ano. Jedal jsi to ty? Ano. Potřebuji, já potřebuji masáž. Ano, už běžím. No nic, no. To bude portrét. Zvonila. Tak to znamená jedin, protože tři už tady byly, takže čtvrtý bude můj. A jestli ne, tak zaplatí. Buď uspokojená, anebo odškodněná. No si pište, že praktikuju pořádný sex. Dobrý den! Dobrý den, slečno. Jsem tady správně na inzerát? Ano, ano, jistě, rač teda. Oh, děkuji. Tak to není pochyb. Tedy pro mě. Pro vás. No, abych pravdu řekla, už vás netrpělivě očekávám. Ano. No tak kdybych to byl věděl, nešel bych sem largo largo. Ale kde to? Stýsimo. Latino, prosím vás, raději ne. No chci jen říct, že kdybych byl věděl, že jsem očekáván, šel bych rychleji. Aha, no tak tomu už rozumím. Jak vy tomu můžete rozumět? No tak protože já jsem si podala ten inzerát. Ach, no, víte, dlouho jsem dřel teorii. Teorii? No ano, existuje spousta materiálů. O, jistě, že jo, obrázky, videa, fotografie. Prstoklady, položení nohou. Nebo také celého těla. No ano, jenomže to je pořád jenom pouhá teorie. A potom musí následovat praxe. No, to říká moje teta taky. Teta. No ano, teta říká, že teorie je základ, ale praxe je praxe. No má pravdu vaše teta. Tak chápejte, nechci se tím živit, jenom ve volných chvílích. Velmi ušlechtilý koníče. No, moje slova. A aby mi dodala odvahy, tak to slíbila celé platí. To je báječné. No a kolik to bude asi stát? Jo, tak o tom jsem teda ještě nepřemýšlela. No, víte, já úplně začínám, bude to poprvé... Poprvé? No, ano, taková velká premiéra. Počkejte, vy jste v praxi ještě nikdy. No, nikdy. Kolik to je? No, tak to si zdal teda na čas. No, právě, a to bych to celé rád dohnal. Plnými doušky. Počkej, a fakt premiéra. No jo, fakt premiéra. Tak to moje teda taky. Počkejte, ale dala jste si přece ten inzerát. No to jo, ale ještě jsem v praxi nenarazila na nikoho, kdo... Nikdy. A vám to jako nějak vadí? No ne, tak spíš lichotí. Mě, že jo? Podívej se na mě. Jak se ti líbím? No, dobrý, máte všechno na svém místě. Ty se mi taky líbíš. Jo? A to je nějak důležité? No, v oblasti teorie ne až tolik, ale v praxi velmi. No tak, chcete-li dobrého žáka, musíte být náročná učitelka. Jsem totiž od přírody poněkud líný. A to vůbec nevadí. Na začátek se musíš uvolnit. Uvolnit? Svlíkni se. Vadí? Teda, když to říkáte, jo, tam budou hned, jakna, kdyby tohle viděla teta. Tady dělala knuflíčky navíc. A teď mě po
Na začátečníka dobrý! No tahle první hodina se mi začíná. Myslel jsem, že tu jsou jen děvčata. Teta říká, že v praxi pohlaví nerozhoduje. Takže říká. Ano, a moje teta tomu rozumí. Také říká, že s délkou praxe roste cit pro pedál. Ano, to je velice důležité, protože pedál potom rozechvěje celý nástroj. Také říká, že čtyři ruce z dynamice. Co tvrdí vaše teta? Ano, ještě milý jsem to zjistil, ale můžeme to zkusit spolu. Děkuji, ale jsem si jistý, že takhle jak jste, takhle, na to jistě seženete někoho vhodnějšího. Škoda, mohli jsme to spolu roztočit. Ještě ne, děkuji, ale tenhle kolotoč mě moc naláká. A co tady tedy děláte? Čekáte na autobus? A vlastně máte pravdu. Pánové? Pane? Pane? Já jsem tady na inzerát. Promiňte, ale já jsem tady na inzerát. Velmi mě to mrzí, pánové, ale na inzerát jsem tady přišel já. Co to slyším? Jste tady na inzerát. Jsi přeci inzerát. Ano, že pronajmu byt. To jsem já! 12 000 měsíčně paušál. To je skvělé, beru! Vy jste ještě tady. Ano, a právě jsem to tady pronajal. Vy tu samozřejmě můžete zůstat, ale bez nároku. Každému, co jeho jest. Budete mi stát. Jak dlouho budete chtít? Tak pojďte hned. No. A co já? A co takhle 12 000 byt a strava? A za co? Ono se ještě něco najde. No, alespoň to zůstane v rodině. Vy tady čekáte na co? No, na první hodinu, tam sní. Čeho? Pijána, tak začneme, ne? No jasně, a budeme i pokračovat. Jdeš právě včas, mám pro tebe dopis. Pána. Tak, prosím, a ty pojď, jdem se učit prstoklad. No, tak to vypadá, že jsem tady zůstal sám. Jupi! Co se děje? No, podívejte, vážená slečno Klavě, na základě vaší vývězky se výbor rozhodl vás jmenovat stálým pedagogem konzervatoře. A s pozdravem Edith Piaf. No, gratuluji.
promiňte, jste zadaná? No tak, teďka ne, ale on se už nikdo najde. A smím vám nabídnout tento skromný buget? Ale děkuji, dám ho do vázy. Tak to vypadá, že nakonec jsem na té správné adrese.